Serky, to je ta kategorie ve věku 15 až 29 let a tuto. Dámy a pánové, podívejte se na ten úsměv ve tváři, s jakou pohodou
projel tady do cíle. Honza Zatloukal, chce se ještě dali na ale nedoženou, protože Josef Hladík třetí pozici. Ale 200 trojka Lukáš Elšer, tady ještě bude souboj. O to třetí pozici, dámy a pánové, počkejte si na to. To možná ještě bude zajímavý. Třetí a čtvrtá pozice. A ne, nepadlo se na třetí pozici. Je Josef Hladík, Ivar Cez, Autor Team. A čtvrtá pozice Lukáš Elšer. Pětku nám uzavírá Honza Sáska, Čes Special Junior Team, takže to máme pět nejlepších závodníků. Celých pět kol vedla Magdalena Mišoňová za Adastra Cycling Team s časem 1:09 dokončuje její závod neskutečný. Myslím si, že Magdalena si teďka klidně může v klidu sednout a minutu a půl počkat, protože to je takový náskok, nebo náskok, který naděla svým soupeřkám, takže minutu a půl klidně může počkat na své soupeřky. Radka Paulechová, takže gratulujeme Radka Paulechová na třetí pozici v kategorii juniorek. Rotáčku a já vás nyní poprosím o velký aplaus, protože přijíždí vítězka elitního závodu Polka Alexandra Podgorská! Volkswagen Samochody užitkové MTB tým Alexandra Podgorská. Váže na dnešního dne druhý největší počet bodů v elitní kategorii, ale zároveň vítězství v kategorii do 23 let. Dámy a pánové, Jana Čečin-Karová! Hned za pětí startovní číslo 101, slovenský národní tým, legendární slovenská závodnice, která bojovala velmi statečně, přibližovala se k té dvojce, nakonec je to bronzová příčka, Janka Kesek-Štefková. Krásná práce, krásný závod, Alexandra Podgorská, tady bere vítězství, druhá příčka pro Janu Čečin-Karovou se ztrátou minuty a půl. Třetí místo bere slovenská závodnice Janka Kesek-Štefková se ztrátou 1:48. Který tady jde až o pozici dále, mezi ně se však viděl polský závodní týmu SGR Specialized, ty lidé otáhlo, opravdu to všechno vyrovnané během jedné sekundy až potom drobný odsud, tam má Marek Malčí, který přináví tu další subjektu. Aktuálně drží devátou příčku, tam už je podskok 12 minut na svého Josef Majerejka.
Dámy a pánové, je to tady, takže pojďte všichni přivítat velkým potleskem a já co ten s ohlídnutím za sebe. Bartolomě Hlavák, výherce toho závodu na Chutnohoře, na druhém místě samozřejmě taky velký potles pro Honzu Škarnicla. Honza si zatloužil velký potles, protože se snažil to poslední kole opravdu bojovat. Bylo to jen tak pár metrů jenom je dělo od toho, aby dojeli na stejné umístění, ale prostě je to tak, jak to dopadlo. První místo Bartolomě Hlavák, druhé místo Jan Škarnicl, elita dnešního závodu. No a Polsko se dnes, dámy a pánové, opravdu může radovat, protože jak v elitní ženské kategorii, tak v elitní mužské kategorii máme. Na třetí pozici Rauchfuss, na čtvrté pozici v bílém a Paprska tam jede aktuálně pátý ve žlutém. Je to už ale hodně daleko. Dámy a pánové, jdeme na poslední zatáčky a jdeme na třetí místo. Polsko, Filip Elta, čtvrtý místo Česko, Marek Rauchfuss a páté místo Tomáš Paprska. A přesně jak Michal říkal, tak Filip Elta bere na místě čtvrtém se umístil za Nutren Special Racing Michal Kozel. Místo třetí cyklobendl Radim Matějka. Místo druhé Apač Loko Trutnov Petr Adámek. Kluci ještě dobíhaj, nestihli se ani přemýst drezu. A to je na všechno, na co jsme čekali v této kategorii expertů, a to je první místo za Skibike Centrum CZ Team. První místo v kategorii expertech získává Ondřej Power. Takže kde pak máme vítěze Ondřeje Paura? Koukám, že nám tam ještě chybí druhé místo Petr Adámek, takže jestli mě někde slyší Petr Adámek a Ondřej Paul, pojďte, vyskočte si na stupně vítězů. Bylo by škoda, kdyby se nás neocenili. Já vím, že jste startovali v těch ranních hodinách, takže možná někteří už to zabali a odjeli domů, což je velká škoda. Ceny samozřejmě schováme. Ceny předává místo starosta za tým cyklobendl Radim Matějka, místo druhé Apač Loko Trutnov Petr Adámek a místo první Skid Bike Centrum CZ Team Ondřej Paul. Super práce, experti, velká gratulace. Společně s experty byli v jednom závodě mástři. Tady se podíváme, jak nám to dopadlo, co se týče trojice nejrychlejších. Místo třetí, tým Cykloprofiholice a Josef Schejbal. Kategorie Masters a místo druhé z týmu Fit Wheels Bike Stacia Polska Štěpán Pešek. A místo první tým Nutren Specialized Racing Jiří Chyba. A v té kategorie kadetek, zde budeme vyhlašovat tři místa, takže na místě třetím bude oslavovat Express CZ Tufo Team Kolín a Natálie Pleskačová. Místo druhé patří Adastra Cycling Teamu Aneta Novotná. A místo první výherkyně kategorie kadetek MS Bike Academy Racing Šimona Spěšná. Takže to jsou první tři závodnice v kategorii kadetek. Ještě jednou jmenovitě od třetího místa Natálie Peskačová, druhé místo Aneta Novotná a první místo Simona Spěšná. Fotografii, aby jsme měli něco umístěné na našich stránkách polarmtb.cz. Kategorie kadetek máme v tuto chvíli za sebou a přejdeme k další kategorii.
Konečně s karetkami v jednom závodu byly juniorky, tady opět tři nejlepší. Na třetím místě prvního závodu českého poháru mezi juniorkami závodnice slovenského reprezentačního týmu Radka Paulichová. Místo druhé, tým Jaroslav Kulavý Cycling, Kateřina Štefanová. A nejrychlejší juniorka dnešního dne z týmu Adastra Cycling, Magdaléna Mišoňová. Tak panu místostarostovi Schneiderovi se přidává také prezident Českého svazu cyklistiky pan Petr Marek společně s ředitelem závodu Ivanem Sovou. Gratulují třem nejrychlejším juniorkám prvního závodu Českého poháru v sezóně 2019 a krásný dar na závěr pro všechny tři nejrychlejší juniorky s rukou ředitele závodu. Velká gratulace všem juniorkám a ještě jeden zasloužený aplaus pro Radku, Kateřinu a Magdalénu. Dáme jí přednost a my přejdeme k pánům, takže kategorie juniorů. Takže junioři, třetí místo, Ivar CS Outdoor Team, Josef Hladík. Místo druhé, týmový kolega David Schultz. No a tady nám ty drezy malinko rozbije Nutrend Specialized Racing Team Honza Zatloukal. Honza nováček kategorie juniorů, víme o něm, že vedl po celou tu dobu ten závod od začátku až do konce. Musí usadit pořádně své kolo, vyskočit nahoru, pogratulovat Davidu Šoucovi a Josefu Hladíkovi. Tak sobě zvedněte poukazy, jdeme na oficiální foto, samozřejmě úsměv nesmí chybět. Úsměv nesmí chybět, propagace partnerů taky ne. A pokud máme odfoceno, tak můžeme přejít k další kategorii. Závod elitních žen zároveň obsahoval závod žen do 23 let a v této kategorii na třetím místě závodnice týmu Head Pro Opava Monika Kučerová. Místo druhé putuje do stáje česká sporitelna Specialized Junior MTB Tereza Sásková. A dnešní vítězka z týmu Mitas Mercedes-Benz Praha Trek Jana Čečinkarová. Jana Čečinkarová, vítězka kategorie žen U23, 21 let, Monika Kučerová, Tereza Sásková a vítězka Jana Čečinkarová. Tak a jdeme dál, jedeme muži do 23 let, nejrychlejší malý pušky v této kategorii. Třetí pozice, Mitas Mercedes-Benz Praha, Josef Jelínek. Takže Josef Jelínek, třetí místo v kategorii mužů do 23 let, už ho vidím, už utíká. Vyskočí tam místo druhé, Express CZ Tufo Team Kolín, Matěj Ulík. A místo první, SGR Specialized, polský reprezentant Filip Helta. Takže to jsou ty nejrychlejší muži do 23 let.
Ještě jednou jmenujte od třetího místa Josef Jelínek. Zvedněte tašky, udělejte úsměv, pořádnej, keep smiling a jedeme na oficiální foto. Tak dámy a pánové, a my jdeme na tu elitní ženskou kategorii. Rozšířené pódium pro pět nejrychlejších. Místo páté, tým Česká spořitelná Specialized Junior MTB a Tereza Sásková. V elitním ženském závodě na čtvrtém místě rakouská závodnice týmu KTM Alchemist Racing Team. Fourth place from Austria, Nadia Hegel. Místo třetí závodnice slovenského národního týmu Janka Kesek-Štefková. Místo druhé tým Mitas Mercedes-Benz Praha Trek Jana Čečinkarová. Dámy a pánové, a vítězkou elitního ženského závodu, prvního závodu českého poháru v sezóně 2019 se stává polská závodnice týmu Volkswagen Samochody užitkové MTB tým Alexandra Podkorská. Jako první přichází prezident Českého svazu cyklistiky s dresem Develop pro průběžně vedoucí závodnici českého poháru v sezóně 2019, kterou je po dnešním závodě Alexandra Podgorská. Dámy a pánové, ještě jeden aplaus pro pět nejlepších žen dnešního dne. Tereza Sásková, Nadia Hejko, Jana Kesek-Štefková, Jana Čečinkarová a Alexandra Podgorská vítězka. A jdeme na úplně poslední kategorii dnešního dne, což je kategorie elita muži. Opět začneme od pátého místa. Na místě pátém se umístil zástupce Express Tufo Team Kolín Tomáš Paprská. Na místě čtvrtém zástupce Cross Bike Ranch týmu Marek Rauchfuss. Místo třetí SGR Specialized Team Filip Helta. Polský reprezentant místo druhé, jak už to víme, Mitas Mercedes-Benz Praha, Jan Škarnice. A místo první polský reprezentant Volkswagen Samochodu užitkové MTB Bartoloměj Bavak. Takže tady máme ty nejlepší jezdce elitních kategorií. Zároveň tady máme i oceněného, gratulováno, ještě nám zbývá poslední foto. Jmenujte, abyste věděli, páté místo Tomáš Paprska, místo čtvrté Marek Rauchfuss, místo třetí Filip Holta, místo druhé Jan Škarnico a místo první vítěz kategorie elita muži Bartoloměj Bavak. Takže dámy a pánové, my v tuto chvíli máme uzavřen první závod českého páru, přesněji řečeno Hellobank Strabag českého páru Horský kor pro rok 2019. Já bych vás